Čau. Chtěl bych jenom říct na začátek, že tohle video nebude mít žádné reklamy, takže na něm nic nevydělám, jenom jsem vám chtěl ukázat písničku, která teďka asi si hodně lidí bude chtít hrát, protože vidím, že je docela oblíbená. A ne každý to dokáže odposlechnout z té muziky, nevím, jestli tak rychle se objevily ještě akordy někde. Je to od Krištofu Zůstaní tu se mnou a je to velice jednoduchý. Je to C. A G. Se mění rytmus, potom se to zrychluje v těch rychlejších pasážích. A možná se tam vynechává to Gčko. A refrém je zase to stejný, ale o něco povolejší. Pokud byste to chtěli hrát tak, jak je to tam, tam je to na elektriku, tak akorát musíte hrát ty akordy jejich barečkovým stylu, takže... To je celý. Rychlý video. Snad jste se to rychle naučili a já se budu těšit zase někdy jindy. Čau.